Děti z mateřské školy kapitána Nálepky v Charvátské Nové Vsi mají nově k dispozici přírodní zahradu. Tak kromě malovaných stěn s místní florou a faunou z dílny Dagmar Malinové má i záhonky na pěstování rostlin nebo molo s posezením a domečky. Raz, dva, tři, teď. A je to. Novou zahradu slavnostně otevřeli zástupci školy a města Břeclav. Jak prozradila zahradní architektka Ilona Vybíralová, myšlenkou celé koncepce jsou slunce a louky, tedy dva prvky, ke kterým má Jižní Morava blízko. Podle zástupců města je dobře, že mateřinka přírodní zahradu získala, protože takovéto zahrady jsou fenoménem dnešní doby, rozvíjejí dětskou fantazii a vedou děti hravou formou k zájmu o přírodu. Můžu říci, a pan starosta mi to jistě potvrdí, že školství a školy, počínají těmi mateřskými přes ty základní, jsou pro nás velmi důležité a jsou v našem zorném úhlu a v zorném poli a snažíme se teď v tom našem volebním období přispět co nejlépe k tomu, aby byla ta výchova těch našich nejmenších opravdu kvalitní a aby měli prostředí, které odpovídá 21. století. Zahradu zafinancoval více než 400 tisíci korunami Státní fond životního prostředí z celkových nákladů 560 tisíc korun.